Ricardo. Veselo tu chce!
připravili navrátila Pavla. Ať má hodně času na to svoje vynaření, na takovou zábavu přece nikdy není. Příliš nechcem koníčku nebo vašich závid, za to naše vinčování leďte vínka nalít. Bílom hálo! Tady jste můj koníček, nad víno a práci. Teď to má ně dobrý člověk, to si nám bude dáti. Bílom hálo! Jak pijeme bílý víno, to ví každý z nás. Pijem však aj červený, to ostane v nás. Bílom hálo!
Thank you.
Thank you.
Stawiają tam wieczór, ze samych się ochają. Chodźmy!